Jdeme se podívat na slečny z podcastu Vyhonit ďábla. Já už jsem se na ně jednou díval, dostal jsem komentáře, že oni jsou super, toto, to, to, nevím, mě přijdou hodně zvláštní, hodně, hodně, hodně zvláštní. Na to koukal každý den, až třeba v 16. jsem měl jako první stav a to mě v tom jako mega ovlivní. Já si pamatuju jako první holku, s kterou jsem prostě jako vychodil a se kterou jsem jako poprvé spal, tak jsem ji třeba jako škrtil. A říkal jsem si jako vodka jako to přišlo. To jsi si říkal asi až teraz, v těch 16, jsi si to ještě nějak. ale tenkrát mi to přišlo úplně normální. Tý škrcování. Přiš... Jo, ono to tak může být jako normální, jo. Když jako to prostě přijde z něčeho nic takhle a není ti to vlastně podobný, tak jako tu chvíli si myslet, že má prostě jako problém. Spousta Dalších Probladu. let jsem prostě chtěl být spíš prostě ten Šimon, jako, jak by se představil na té obrazovce. V tom Protože mm. tě napadlo, je to prostě povědět, že mm, jdem tě teda škrtit dělat, protože jste se předtím bavili o tom, že budete používat nějaké tvrdší praktiky. Ne, absolutně mm. vůbec. No jasně. Prostě ne. jsem prostě, prostě myslel, že to, že to je prostě v pohodě a že jako. Kamo, já v tom nevidím problém, akorát musíš zajít za tou borkou, prostě vezmeš si, chápeš, vezmi ji tak a. Ty vole. Borka nestihne ani odklepat, je už krtí. Já to tu nemám na čem ukázat, ale dívejte se na techniku, jo? Vezmeš pod krkem, tu máš krk, pak jí ze zadu, tak, chytneš a lokty k sobě. To znamená, že ji vezmeš že... A... Já nevím, kam tak jestli chceš krtit do toho, ty vole, já jsem poznal hodně holek, to má rádo. Ale tohle mě spíš zarazilo, tohle to video, kámo, tohle Já jsem se na to podíval a řekl jsem si, co to je, kámo. Mě bylo jakože trošku špatně upřímně z tohle videa. Posílat nebo neposílat uh, na fotky. Ale spíše, kámo, dívej se na ty slečny, prosím. Tě. Já jsem rozposílala, že. Já nevím, já jsem viděl tohle A řekl jsem si, proč točíte to video a tady máš prostě nohu, jakoby. Co děláš? dej tu nohu pryč, mě nezajímá tvé chodidlo. Já chápu, že někoho zajímá to, co říkáš, ale nemusíš nám ukazovat chodidlo. Jsme fotky. A umil bych si vlasy možná. Cože? Romdo. Co to bylo? Počkej. Tolom. Jsem měla nějaké unhinged obdobě, jsem posílala videjka své masturbačné. Fakt, je. Posílala své Videjka, kde si dělala dobře, dobře. Ale já bych se teď jako, rád jakože zafokusoval. No tak jako její teplo, hele. Musíš to vzít pozitivně a prostě slečně je teplo, chápeš? Neumrzne takzvaně. Zazimovala, zazimovala. Neznámým lidem. <laughs> jako fakt. No. <laughs> Neznámým lidem si posílala videa, kde si děláš dobře. Počkej, co? <laughs> no tak ale to bylo teraz, že jo? No to je jedno. Už mi těhá na 30, tři Fuck it. A víš, co se mi ale líbí na tomhletom celém, že kdyby tohleto řekl chlap, že klidně před deseti lety tak posílal vída, kde si dělá dobře random lidem, tak je cancelnutý největší uchylák, největší vole perverzák. Chápeš? Holky si neustále stěží na to, že dostávají uh, obrázky, fotky přirození od chlapů. Já chápu, že se na to stěžou. Já si dokážu představit, jak je to nepříjemné, protože jsem taky parker vole na random dostal, nevím kam, to je prostě asi, když máš nějaké followery vole, tak se tam prostě objeví parkejů, kteří ti napíšou ty vole. Jakoby víš co, já ho vidím každý den, když se podívám dolů, takže mě to asi tak úplně netrapí, že mi to poslali, ale bylo to divné. A to by ti chlapi byli označeni za největšího perverzáka a vy se tomu ještě smějete. Ne, mě teda, když vezmu vaši logiku, kterou pokaždé používají tyto ženy, mně nepřijde v pořádku lidem, kteří si to nevyžádali, jen tak posílat sama sebe když děláš takovéhle věci. Jakoby, co když z toho ten chlap bude mít trauma? Co když se potom bude bát výjít ven na ulici? Bůh ví, co mu uděláš. Co když ho budeš pronásledovat a stolkovat? Ne, fakt, jakože to je trošku debilní, nemyslíš si? Poslat někomu na random takhle cizím lidem. Ano, tak prostě v jednu chvíli si už člověk může říct, že I don't care, jestli to líkne prostě. No, já jsem dostala recipročně, že jo, videjka. Já jsem si udělala, no tak keď jakoby líkne druhé strany, tak jak líknem taky, že jo. Hmm, takhle já jsem to vnímala s tím týpkem kdysi taky. Ok. Dobře, takže když mě jsou druhá strana ukáže, OK. Že mi i poslal p... no, no, no. A v tu no. chvíli já jsem byla OK. Tak, když to víkne, vykne to. <laughs> takže protože se zbála, že ta druhá strana si uloží tvé videa, tak si ukládala jeho videa, nebo jeho obrázky, fotky, aniž by si věděla, že on se to ukládá. Takže reálně ty jsi mohla být ta jediná, co má v telefonu, jeho videa a fotky a všechno možné, mezi tím, co on neměl nic ale ty jsi to dělala vole jako obranu, přestože si neviděla jeho útok. To dává smysl. No. To, to je, to je, to je velmi moudré, chytré a krásné. To ty... je výborný přístup. <laughs> prostě oko za oko. No ale hlavně je to prostě blbost, jeho by tak mě ta společnost jo. jako mňa. Jo. Že on věděl, vě ten člověk, že prostě by to byl iba další random kterých už uškoluje na internetě nevyžádaných, vyžádaných miliarda. Ani prostě to ženské tělo, které se snažíme silou moc upolisovat a udržet skryté a, a cudné. A když ho teda někdo odhalí, tak to znamená, že se že jako fuchtle úplně. Jo. jo, no, já jsem si taky teda Záleží neuvě... Záleženě na kontextu toho odhalení a účel toho odhalení. Na tom záleží, jo, nějak. Já dokážu pochopit, když někdo ukazuje nějaké nové oblečení, něco, cokoliv. Kam. Mě dělá problém na internetu, když holka odhaluje sama sebe za účelem toho, aby ovlivnila zoufalce. Po případě z nich něco vytáhla. A jakože většina holek tohle to dělá v dnešní době, že prostě dává na internet obnažené fotky kvůli tomu, aby ovlivnila zoufalce, aby si koupili jejich ofíček, koupili tohle, udělali tohle. To dělá většina holek, co dává tyhle ty fotky na internet ve době. Pokud si to dáváš na svůj soukromý účet do toho, pokud si na nuda pláži do toho, to je to nuda pláž doslova, tak jako tam to patří, že jo. Já to všechno chápu, ale tam záleží na tom účelu toho. Pokud dáš na Instagram fotku v plavkách, protože vole, hele, nové plavky. Dobře, No, ale většina holek to nedává, Helenové Plavky, většina holek to dává. Zbytek uvidíte na Hero Hero nebo OF. Vědomovala, že jsme v dost nerovné pozici tady v tomhle. To, že já bych někde sdílela jeho. A fotky v trenkách by mu spíš nahnaly ego, protože byl vymakaný. By Ale mm -hmm. kdyby jako on líknul mě, tak by to bylo úplně něco jiného. Je to mně Bylo by to něco jiného. Jak prosím tě, v jakém smyslu? Doslova ženy v dnešní době si dokážou vydělat pouze tím, že se vyfotí v zrcadle a poustnou to na stránku zva, zvanou OF, dají si tam, že subscription za 6 dolarů a vydělávají tisíce, desetitisíce dolarů měsíčně. V jakém světě je to prosím tě nerovné? Dobře. A dejme tomu, přistoupíme na tady tvoj, tvoj teda premisy že toto je nerovné. V tom případě ale je také nerovné to, že ženy si dokážou takto vydělávat, mezi tím co muži ne. Vy, vyjmenuj mi dva OF muže v Česku, kteří tím vydělávají. Nikdo. Ano, správně. Jsou tam lidi, kteří mají třeba 200 dolarů z toho. To jsou nějaké randomové, totál, úplně neznámí lidé, vole, co to mají možná i z recese, ty vole. Výjmenuj mi, vole, holky, které dělají na lev. Bražku dokážu ti vyjmenovat 10 z hlavy. A je to nespravedlivé, aha, aha, Co to je na komentářích? Planeta Opis Girls Edition mám zráda ráda, ale z tohohle k holkám nepatří. Ještě než je to ty komentáře, tak tam bude, je to jejich tělo, neříkej jim, co, jich, jich, co dělat s jejich tělem, je to přirozené, ke každému patří přesně to, v čem se cítí dobře. Mohl bych vědět, kdo rozhoduje o tom, co komu patří, samozřejmě proč je to tvoje věc, samozřejmě, a ku komu to patří, jsem myslel, že každému komu rastu, ale samozřejmě, kámo, já jsem to věděl, věděl jsem to. Pardon, ale můžu, co řešit, moje chlupy, se musím smát i přes svůj soukromý profil. Jak to tak čtu, tak si, tak si, asi na tom, že se neholím, založím kariéru. No, jakoby já ti nechci nic říkat, ale podle mě hodně lidí na vás přišlo skrz to, jak mluvíte o těchto věcech a jak vypadáte. Pře to jedno video má 80 zhlédnutí. A to jste jenom vy dvě, co kecáte. Já jsem první. první, frame videa je tady slečna, což jako vy podle mě lidi zaujme, protože si řeknou, co se děje. A pak druhý frame si tady ty. Ale dobře. Mě, kamo, hej, hej, upřímně, mě je jedno tyhle. Víš co, já si udělám prdel z toho, že je ta ženská chlupa, ta, druhá, že má vlasy jak v 80. -tkách. Ale upřímně, mě to je docela jedno, kamo. Hol se, nehol se, dokud neděláš to, co ta feministka slovenská, že tady ukážeš chlupy. A... Neříkejte mi, co mám dělat se svým tělem a takhle. A, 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 takhle. A neříkejte mi, co dělat s mým tělem. Neříkejte mi to. Dokud neděláš tohle, tak mi jedno, kamo, se, se oholíš, neholíš, vole, je to tvé tělo, dělej si, co chceš. Ale pak nemůžeš vole dělat. Neříkejte mi, co dělat. Že doslova po nás chceš, aby jsme ti řekli, co dělali, když toho takhle vystavuješ. Hm? Napíše tady někdy názor na téma video. No, já ho říkám tady, takže takhle zimní koží, oholte si nohy, tě nožky jsou absolutně pecka, jako tam krásně provokuje nás milovníky dlhých prstů. Co? Tři typy na lepší fotky na Tinder. Mimochodem, na Tinderu, když jsi holka, tak doslova nemusíš mít ani profilovku. Tam stačí, že máš holčičí jméno a z černý obrázek jako profilovku. Stejně budeš mít meče, vole. To ona byla nějaká ta statistika, kámo kolik svajpuje hole, kolik kluků a byl to takový nepoměr, že kluci svajpnou ty vole skoro na každou holku a holka swajpne na každého třicátého kluka třeba. To jsem se vymyslel ty statistiky teď, ale jsou na tohle přímo statistika je tam ten nepoměr jako kráva. Takže to by stačí reálně udělat profil. Můžeš být ošklivá jak prdel. anebo mít čistě černou profilovku a mít tam jenom jméno a stejně budeš mít tolik svajpů, tolik mečů s těma lidma. No a pak může být kluk, co to má úplně vypimpené, a stejně nebudeš mít meče. Vlastně fotky s alkoholem. Ty fotky je dobrý mít jako hodně kvalitní. Pak kde je vidět obličej, kde vidět postava, jo. Ideálně i nějaký fotky, které jako hned pomůžou té konverzaci. Je fakt potřeba mít hodně, hodně kvalitní fotky. Jako fakt mm -hmm. uh, na hraně jako profesionálních fotek. Největší jako hack, uh, největší změna u lidí, s kterými já pracuji, je ve chvíli, kdy si prostě nechá jako fakt profil fotit. Jo. Pokud už jsi schopný jít do takových délek toho, že se snaží zapůsobit na někoho online, co kdyby si tu, tohleto úsilí vynaložil do toho poznání někoho jako v realitě? Já ti můžu zaručit, že když někoho poznáš v realitě, tak to bude o mnoho lepší, naplňující, než to, když někoho potkáš na Tinderu. Samozřejmě toho člověka na Tinderu potom taky poznáš v realitě, ale už jste se poznali online. A jakoby Nevím, mně to přijde strašně divné z toho důvodu, že ty na Tinderu vlastně bojuješ o pozornost, holky svajpují jenom pár kluků, ale kluci svajpují všechny holky. A ty jakožto kluk bojuješ o tu holku, ta holka nebojuje na Tinderu o tebe ty bojuješ o tu holku na tom Tindru, to znamená, že ty soupeříš s deseti dalšíma lidma. Když nějakou holku potkáš někde v baru, vole, na ulici, kdekoliv, kdekoliv, nebojuješ s nikým, ty prostě sní. A pokud si sednete, tak prostě si bavíte, vyměníte si čísla, Instagramy, cokoliv, napíšete si. No a když si na Tindru, tak ta holka má toho 15 konverzací, 15 odepisuje a je dost možné, že ty vlastně se všemi 15 někam půjde. A jako upřímně mě je lítou lidí, kteří si hledají vztah na Tindru. Neříkám, že to nejde, samozřejmě, protože v momentu, co bych řekl, že to nejde, tak mi někdo do komentářů napíše, a, ale my jsme s přítelem 15 let, nevím, jestli 15 let, jak by Tinder existuje, takže klídek, ale já vám to tedy přeju, ale mě by to přišlo hodně divné hledat si na online seznamce přítelkyní. Většina lidí, co znám, co používala nebo používá Tinder, tak tohle mají čistě na hookup a na nezávazné pověražení. A nevím, jak ty, ale já bych nechtěl hledat holku přítelkyní na stránce která se zaměřuje na nezávazné povyražení. A ať chcete či ne, ano, na to se to zaměřuje. No nic, tohle to byly ty slečny, jsou hodně zvláštní, sorry, já prostě, já mám vůči ním averzi čistě kvůli tomu, jak vždycky vidím ty jejich klipy. Viděl jsem asi jeden celý jejich podcast a opravdu, ale opravdu, mě to nějak nenadchlo a chtěl jsem si v komentáře, protože prostě sranda tyhle tam. Ty krávo, Borka zazimovala v září? Dobře, je mi možná trošku volno, možná proto ukončuju už tohleto video, no tak co máš dělat, bohužel, Mějte se krásně, já to snastihnu, stihnu na hejsil, ale kupte merch www.hyter.tv, budu ho potřebovat, abych si potom otřel hubu tyhle odzvrat. Takže mějte se krásně a čau!